Hlavní město Praha chce pomocí evropských fondů dotovat začínající podnikatele a pomoci jim v rozjezdu jejich podnikání prostřednictvím 5 typů voucherů. K prvnímu typu těch voucherů patří voucher inovační, který je zaměřen na spolupráci firmy s nějakou vědeckou nebo výzkumnou organizací. Další typ je zaměřen na kreativní partnerství, které firmám pomůžou s propagací jejich výrobků. Třetí voucher je zaměřen na coaching a mentoring, čili na získávání nového know-how a zkušeností. A dále tam máme pak vouchery zaměřené na pobyt v zahraničních inkubátorech a poslední voucher je určen na prezentaci na zahraničních veletrzích. O vouchery mohou žádat malé a střední firmy se sídlem v Praze, které nemají historii podnikání starší 3 let. Jedná se o jednoduchý nástroj, který díky tomu, že je pouze elektronický a žádosti jsou velmi jednoduché, umožní rychlou komunikaci, rychlé podání žádosti, i když se jedná o evropské peníze, které bývají složité, tak tady to není. Autoři programu Pražský voucher počítají, že by se do projektu mohlo zapojit přibližně 37 tisíc firem. Zároveň se jedná o alokaci 480 milionů korun pro pražské podnikatele, tudíž je to velká šance pro rozvoj pražských podnikatelů, kteří doteď vlastně neměli takový nástroj k dispozici. Firmy, které splňují požadavky tohoto programu, mohou o dotace žádat od října tohoto roku. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.